Čau ty lidi, já jsem Fila a dneska natočím video Original vs. Fake z večerky. Mám tu skvělého hosta nového, Adama. Adame, ukaž se. Čau, já jsem Adam. Tak do vtipku dáme, pánové, dneska to bude originál versus fake, jak říkal tamhle pravý Adam, který je gay, já ne. No, uklidni se, natáčejte. My víme, že to hodně youtuberů už natočilo a tak dále, ale nikdo nenatočil originál versus fake ve večerce. Dneska vám ukážu, co najdete ve večerce za fakey, které jsou ještě lepší než originál. Nebo aspoň si to myslím. Třeba jsem našel nějaký toko, jo? A co je originál od toko, vole? Bounty, jo? A vidíte, XL balení versus Bounty, který je... Wow! Tohle je skoro dvojnásobek. Free 33%. A to se vyplatí. Yeah. A dnešním hostem není nikdo jiný než Gaylor. Filip Dá. Máš za úkol rozpoznat, co je pravý a co je fake. Nevím jak ty, Filipe, ale jsem velice nadšenej. Já taky. Please help me. Aspoň k něčemu jsou tyhle roušky, vol. Tak, 50 odstínů šedé. What? Dej mi ty to kokbouko do kloho. Počkej. A bounty. Cítím se jak X-Men, kámo. Počkej. What the hell are you doing? Já nevím, co z toho je pojít. Really, nigga? Já jsem zamíchal. Já jsem to jak... Počkej. 1 billion zillion jillion dillion cotillion times later. Pravý je v týhletý misce, jo? Tady falešný. A můžeme ochutnat. Dej se. Kde to je? Tady. Fake. A na co teďka? Co je tohle? Tohle chudná líka, tohle to pravý. Takže jsem to měl špatně. Uvidíme, jestli David pozná, co je real, co je fake. Real nebo fake? Real. Real nebo fake? Fake. To zjistíš. To zjistíš, to máš vědět. Pojď. Dej si tady. Yeah. Jo, pravda, dobře! David, to máš špatně. Gary! Další produkt, co jsme tady našli, je... Denisa! What the hell? Denisa! Asino, semasa! Ej, se... This needs to stop! Další produkt, co jsme tady našli, je Denisa versus Katka. Katka? A jo. Kateřina! Kateřina versus Denisa, fight! Ty si zakryj ty oči. A tak, uvidíme, jestli Adam Nguyen pozná, co je real shit a co je fake. Tak to trochu namícháme. Wow, voilà. Tak můžeš, Adame. Ježiš, se sklidni. Yeah. Já můžu. Jo. Pro ní byla Delisa. Dobře. Jste nubíci, to by zabá fakt máte v rodině. Další tady máme tady to banánky. A tady nějaký banánko. Okay, mouky. Dej já opice, udělej jaký já opice. Kde, tady? Mhm. Tak první. Jak to chaluje? Zatím nevím. Kámo, what the fuck, budeš to chudnat tak podobně? Já jsem si myslel, že Orion, vole, jsou kvalitní a jsou, vole, jak fake. Sorry. Tak to první bylo fake a to druhý bylo real. Jo. Já také. Jo. Tak ty, já doma. Nebo... Jaký byl meč? Are you serious right now, bro? Další produkt, co jsem tady našel, máme tu lentilky. Lentilky od Orion. A ten druhý? Nova Boon no Cocoa Grage. What? Lentilky, prostě. What the fuck, bro? No, hell no. Tak můžem. Tak tady. Jo. Mě přinesli prášky na spaní na videu.
Co? No, nic, nic. Můžeš, tady. No, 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 no. Vyber si už něco, ne? Dobré. Takže nic neříkej, zkus si další. Tak je chudná prášek na svaní. Na pestině. Tak vidíš v tom rozdíl 6 korun a 12 korun. Wait a minute. To druhý, je to. Nevím. Nope. Ne. Ne. Já jsem myslel, že jíš lentil to celý život. Tak jo. To první bylo tohle, vole. No, protože to má Nova Bun Coco Adre. Jo, chutná líp než nějaký lentilky. Ty jsi říkal, že tohle je lepší. Tohle je lepší. Are you serious right now, bro? Tak jo, další produkty, co jsem tady našel, jsou gumové medvíci, jo? Jojo, real shit od Nestlé, jo? Jojo, medvíci a... Bebe! A tady je nějaké čínské písmenko, nebo co to je, nevím, co to je za znak, jo? Ale vypadá to velice zdravě, co vy na to, co vy? Bebe to! Bebe! Bebečka kam? A tady máme jojo, gumové medvídky. Zase jak to vypadá? Je A. Nevím. Další. A. Dušem. Pouknu. A. To je úplně tvrdý, kámo, tohle to druhý. To druhý je bebéto a to první je jojo, kámo. To druhý úplně mega tvrdý třeba. A nechudná to zase tak špatně bebéto. Dále tu máme oblíbenou tyčinku Mars versus Caramel Nougat. Zní to divně, ale asi to bude dobré, jo? A teď děláme miniaturu, tak počkejte chvíli. Ale proč jsi mi dal tolik kostáne? To už je špatně z těch slad prostě. No, já mluvu. Kámo, chutná to dost podobně, ale mega hodně podobně. Chutná tak moje hodně? Chutnalo to ze začátku, když jsem to žvíkal podobně. A když to polikáš, tak se tam cítíš tu nekvalitní čokoládu. Špatně se to druhý, no kámo, co to je? Chutná tak moje hodně? Pepe, máš pravdu! Avšak má pravdu tento chlapec. Jo. První čokoláda byla doopravdy tedy čokoládová na Mars. A ta druhá byla karamel. A poslední produkt je Adam. What? Já nejsem žádný produkt. Takže Crazy Wolf a Red Bull, jo. Já piju každý den Red Bull, takže bych to měl poslední. Jako oba mají stejný, tak nevím. Tak je to plechovka. You stupid. Tohle není Red Bull, kam. Já piju každý den Red Bull, takže bych to měl poslat. Tohle se otevírá hůř, kam, takže možná. Yeah, boy. Uj, není, vole, Red Bull, ne? Já si myslím, že tohle je Red Bull. A tam to je Crazy. Jo, máš pojďky za Crazy Cat. Tohle se otvíralo hůř, jako kdyby to byl kvalitnější, chápeš, já jsem to otvíral. No jo, kvalitnější plechovka. Kvalitnější plechovka. Ale tekutina, jaká? Lacinější, co? Ne, kámo. Přestaňte. To je lepší než Red Bull. Sorry, ale Crazy, kámo, za 10 korun. To chceš, vole, Filipa. Ale i tak doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, dejte like, share, odběr, jo. A pokud chcete další díl originál versus fake tady ve večerce, tak prostě dejte like a shareujte tohle videjko. A tak děkuji, že jsi udělal outro pro moje video. Děkuji, teďka to přezmu já. Děkuji vám, že jste sledovali toto video až do konce. Oj, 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 říkej mi večerka boj, praníky na regále, borci chlastají jako stroj. Pivečka a chlasy, díky pane za pomoc, kdo nadává na večerky, tak neví, kde se děco.